Takže dneska se chystám do herny Keen VR a budeme zde zprovozňovat Mixed Reality. Už se na to moc těším. I have a wonderful electronic invention I want you to see. It looks something like this. Takže stojíme před Keen VR a můžeme začít. Tak jak se vám líbila virtuální realita? Jo, určitě moc. Jo? A co jste všechno zkoušela, nám povězte? No, tady nevím. Vesmír, vodu a teď tu laboratoř. A co se vám zatím líbilo nejvíc? Ten vesmír. Vesmír, takže jste si prohlížela planety? No, spíš jako různě. Na Apollo, jako na měsíci. A... Aha, na Apollo jste byla? Mm. Takže jste procházela krátery a bylo tam lunární vozítko? Taky. Ale tam jsem tak nějak koukala, jak jezdí kolem mě. Jo, jasný, tak to. Byli tam taky nějaký mimozemšťani? Ne. Tak to je teda špatný. To by tam měli přidat nějaký mimozemšťany, že? Také to stačí. Takže se vám líbilo víc to intergalaktické cestování, než ty? Nebo, jo? A střílečku už jste zkoušeli? Ne. A nechcete? Nebo chcete si to zkusit? No, příště asi jo. Tak super. Krásně otlačený vnitř. To je post VR syndrom. Co pak jste hrál, co jste si vyzkoušel? No, jsem hrál asi 3 hry, hrál jsem Blue Effect, to šílený. To jsem hned musel vypnout. Já jsem to naprogramoval, ten Blue Effect. Jo? No, to jsem hned musel vypnout, no, pak jsem tam měl Star Wars, to bylo chvilky, a pak jsem tam hrál a teď ani něco to bylo. Aha, to byl ten Space Pirate. No, tak to bylo, to jsem hrál celou dobu. To byla taková srandovní střílečka. To jsem hrál celou dobu. A ten Blue Effect to vás příliš jako děsivý. Děsivý, jo. No tak mělo to být děsivý. No to možná až moc. Se nedalo jako no. Ten začátek. No. Házlo ty koule a nic. Jasný. Takže Space Pirate, ten se vám no, byl nejvíc. No, to je asi nejlepší, no. Super. Hmm. A půjdete, zúčastníte se ligy? Zkusíte to? Já nevím, jako musíme kouknout na internet s přítelkyní. No, určitě. Možná, jo. Protože to je vlastně v každý herně, co je tady v Čechách. Takže si můžete najít nějakou nejbližší hernu. No, my jsme si kouknout, jsme z Budějic, takže musíme kouknout. Tak super, tam je nějaká. Super. Jsou tam nějaký ceny, takže určitě to bude fajn. Jasně. Tak jo, tak jo. Já jsem vás rád poznal. Taky. Je super, jak to házíte, že jo? To světlo a výborný je, jak to můžete se střelit a jak si tam házíte do toho koše. Prostě zábava, ještě se u toho bojíte. Opravdu. To je perfektní. Jako. Nejvíc mi to zaujalo. Některý lidi mají problémy s tím házením právě. Jako. No, jako je to těžší, ale jako z toho, co jsem si tady vyzkoušel, tak tahle hra mě chytla nejvíc. Jo, tak to je super. A ještě něco vás bavilo? Ty strašidelné hry spíš mě tak jako bavily. No. Jo, takže... Aby se člověk toho bál. Takže to je ten Brookhaven. Ten jste hrál. Jo, tak ten vás bavil? Tam je docela hodně prostředí, ne? To mě taky sice bavilo, ale jak říkám, mě se líbilo, že jsem aktivně hejbal obouma rukama. Jo, že jste tak neměl tom... jenom jednu zbraň, ale že jste měl jako něco dalšího. Já nemám náboje! Bojte se, ještě si to můžeš zkusit někdy. Ale že dobrá ta česká. Ty, to je dobrý. Tak pán to vymyslel. To je fakt bomba. To je tak dobrý nebo co, že to nechcete hrát? Asi už ne. Tak já nemůžu mladeče. Masakr. Hodně dobrý. Jo, tak říkal se, nechci hrát. Super. Tak tohle to je naše Mixed Reality Studio v Keen VR. Úžasný, že jo? Takže Mixed Reality se podařilo. Tak ještě mám hrát, jo? Jo. Už tady nic nechodí. Jo.
No, to už dobře to funguje. Budeme to muset teda ještě trošku vychytat, aby to bylo blbůzdornější během nastavování, ale myslím si, že je to docela funkční. Zavřete oči, odcházím. Nalijte mi jednou panáka. Teď hned. Odběže vedle. No, no, no. Si natáčí sám sebe, jo? No jasně. Asi možná na tý chlo, že si tam jenom šibajstíte. Pane, umíš skákat za jízdy? Nebo co, nechci to zkusit? Na kolik kilometrů v hodině se cítíte? Necítíš, jo? Jako, s tímhle tím bych parakotovo dělat nechtěl. Když jsem byl mladý, tak jsem kamarádovi říkal, když jsem s ním měl na motorce, jenom mi přibrzdí. Pak už jsem se jenom kutál.